Náš politický úkol je vybudovat republiku demokratickou. Mluví a píše se v celém světě o krizi demokracie, o krizi parlamentarismu. Oč běží? Co se v Evropě po světové válce politicky děje? Chtěl bych dnes ve svém vánočním projevu promluvit k těm, kteří se o štědrém večeru nejvíce shromažďují kolem vánočních stromků. K našim dětem a mládeži. 40 let jste v tento den slyšeli z úst mých předchůdců v různých obměnách totéž. Jak naše země vzkvétá. Světová válka stala se pronikavou revolucí. Pokračuje ve veliké politické přeměně započaté revolucemi 18. století. Urychlil se všude přechod od aristokratismu a monarchismu absolutistického přes monarchismu konstituční k demokratismu. Stručně vysloveno, vláda jednoho se vystřídává vládou všech. Naše země nevzkvétá. Vy, kteří dorůstáte, nepozorujete ani, jak mnohé se u nás v poslední době změnilo a mění. Ani legendární Vánoce nezůstávají bez změny. Velký tvůrčí a duchovní potenciál našich národů není smysluplně využit. Září sice dále vánoční stromky, čekají se dárky, ale mizí už jesličky, které dříve bývaly nezbytným doprovodem vánočních svátků. Naše zastaralé hospodářství plýtvá energií, které máme málo. Země, která mohla být kdysi hrdá na vzdělanost svého lidu, vydává na vzdělání tak málo, že je dnes na 72. místě na světě. Zkazili jsme si půdu, řeky i lesy, jež nám naši předkové odkázali. A máme dnes nejhorší životní prostředí v celé Evropě. Malý Ježíšek, ležící ve chlévě na slámě vedle volka a oslíka, to byl symbol starých Vánoc. Proč? Měl připomínat pracujícím a bdělým, že chudí patří do chléva. A to všechno není stále ještě to hlavní. Nejhorší je, že žijeme ve zkaženém mravním prostředí. Morálně jsme onemocněli. Protože jsme si zvykli něco jiného říkat a něco jiného si myslet. Naučili jsme se v nic nevěřit, nevšímat si jeden druhého, starat se jen o sebe. Pojmy jako láska, přátelství, soucit, pokora či odpuštění ztratili svou hloubku a rozměr a pro mnohé z nás znamenají jen jakési psychologické zvláštnosti. Anebo se jeví jako zatoulané pozdravy z dálných časů. Doby se ale změnily. Děti pracujících se již nerodí ve chlévech. Nastaly mnohé převraty. I Ježíšek vyrostl a zestaral. Narostly mu vousy a stává se z něho Děda Mráz. Nechodí již nahý a otrhaný, je pěkně oblečený v beranici a v kožichu. Nazí a otrhaní nechodí již dnes ani naši pracující a jejich děti. Jsem demokrat přesvědčený a přijímám dané potíže demokratismu. Není státní formy bez slabosti, to právě tkví ve věci. Naše nesnáze příští z vysokého požadavku demokracie, žádající občanstvo vpravdě politicky vzdělané, voličstvo uvědomělé muže i ženy. Mluvím o nás všech. Všichni jsme si totiž na totalitní systém zvykli a přijali ho za nezměnitelný fakt a tím ho vlastně udržovali. Jinými slovy, všichni jsme, byť pochopitelně každý v jiné míře, za chod totalitní mašinérie odpovědní. Nikdo nejsme jen její obětí, ale všichni jsme zároveň jejími spolutvůrci. Děda Mráz přijíždí k nám od východu a cestou, na cestu mu září také hvězdy.
Nejen jediná betlémská, celá řada rudých hvězd na našich šachtách, hutích, továrnách a stavbách. Tyto rudé hvězdy hlásají radostně, že vaši tatínkové a maminky splnili na svých pracovištích úkoly 4. roku první Gottwaldovy pětiletky. Demokracie není pouze formou státní, nýbrž také metodou všeho veřejného a soukromého života. Je názorem na život. Podstata demokracie je schoda lidí, jejich mírné obcování, láska, lidskost. Úspěšná politika, domácí i zahraniční, uvědomělé politické vedení předpokládá souhlasnost občanů v hlavních názorech a hlavním směru politického počínání. Stát není jen mechanismem. Politika není jen dovednou správní a diplomatickou technikou. Stát je spolčením občanů na rozumových a mravních základech. Uvědomíme-li si to, vrátí se do našich srdcí naděje. V nápravě věcí obecných se máme oč opřít. Poslední doba ukázala, jak velký, obecně lidský, mravní a duchovní náboj a jak velká občanská kultura dřímaly v naší společnosti pod vnucenou maskou apatie. Kdykoliv mi někdo o nás kategoricky tvrdil, že jsme tací nebo onací, vždycky jsem namítal, že společnost je velmi tajemné stvoření a že nikdy není dobré věřit pouze té její tváři, kterou právě ukazuje. Do Vánoc! Splníme závazky Stalinovi, proto dnes k radostnému vánočnímu svátku slibme našemu osvoboditeli, příteli a učiteli, soudruhu Stalinovi, slibme našemu prezidentu, soudruhu Gottwaldovi, všichni my, velcí i malí, že se budeme starat každý ze všech sil, abychom své pracovní schopnosti ve školách, závodech i kancelářích a na každém pracovním místě rozvíjeli tak, aby úkoly vytyčené pro poslední rok Gottwaldovy pětiletky byly do příštích Vánoc na všech pracovištích splněny. Teď záleží jen na nás. Zda se tato naděje naplní a zda se historicky docela novým způsobem probudí naše občanské, národní i politické sebevědomí. Sebevědomí není pýcha. Právě naopak. Jedině člověk nebo národ v tom nejlepším slova smyslu sebevědomí je schopen naslouchat hlasu druhých, přijímat je jako sobě rovné, odpouštět svým nepřátelům a litovat vlastních vin. Náš první prezident napsal Ježíš, nikoli Cézar. Děkuji. Masaryk zakládal politiku na mravnosti. Zkusme v nové době novým způsobem obnovit toto pojetí politiky. Naše demokracie musí být zárukou a ochranou všeho kulturního snažení v oboru technickém a hospodářském, v oboru věd a umění, mravnosti a náboženství. Proto naše demokracie musí být stálou reformou, stálou revolucí. Ale revolucí hlav a srdcí.